Je to krásný rybník, nádherný rybník, který jsme si vysnili vyloženě. A vzhledem k tomu, že prostě jeho rodina ho pořídila, tak a oslovila mě, jestli by jsem, až skončím tu fotbalovou kariéru nějakým způsobem, tak jestli by jsem nešel jim vypomáhat. Tak samozřejmě to moje 16leté putování Praha-Teplice, Teplice-Praha každodenní už mě natolik unavilo už, že jsem se rozhodl teda, že půjdu do důchodu a že teda budu vypomáhat tady na rybníku a nechám si pouze národní tým. Když jsem poprvé nahodil, to už přesně nevím, ale vím, že jsem byl malinký kluk. Vedl mě k tomu můj otec. Mě k tomu vedl a já jsem to miloval. Od malička chodil jsem jako malý kluk, jsem prostě chodil, už jsem začal na botyči a v různých rybníkách prostě jsem chodil. A chytal jsem, hrozně mě to bavilo a prostě a jasně ta láska k tomu vydržela celý život a vlastně bylo to hrozně složitý, protože u toho fotbalu, když jste, tak toho času je strašně moc málo. Poustka rybolov miluje, stejně jako fotbal, a do svého království láká samozřejmě osobnosti z fotbalového potažmo reprezentačního prostředí. Už tady byl Bořek Dočkal, tady byl nadšený a líbil se mi hrozně. Když jsem přicházel, tak jsem se ho ptal, jako, jestli má nějaký sen chytit nějakou rybu, kterou nechytil. Říkal, nechytil jsem velkého kapra, nechytil jsem mesetera. Tak jsem mu říkal, tak tenhle ten sen se ti tady splní a on se mu skutečně splnil, což jsem byl hrozně rád. No a jinak kluci fotbalisti se mi ptají, byl tady už Venca Procházka, se byl podívat, ještě teda nechytal, ale byl se podívat a byl nadšený. A spousta kluků, jako co jsou rybáři, samozřejmě, jak říkám, ten fotbal prostě je takový, že vám nedovolí jen tak sem zaběhnout, ale věřím tomu, že ty kluci postupem času sem budou docházet. Rybníky jsou vyhrazeny jen pro sportovní rybolov. Systém chyť a pusť. Každý rybář musí dodržovat speciální řád, mnohdy náročnější než při lovu ve svazových vodách. Když jsme tam získali ten rybník, tak jsme chtěli vidět, co tady je. Takže jsme ho vypustili a zjistili jsme, že tady bylo 40 kaplů nějakých a velké množství bílé ryby, to znamená plotičky, cejiny a tak dále. Ty jsme nechtěli tady, takže se to všechno dalo pryč. A nechali se tam pouze ty kapři a doplnili jsme to a máme tady kapry, jesetery, amory, tolstolobyky, štiky, candáty, okouny, prostě tyhle dravý ryby. Sumce jsme vytáhli a dali jsme je všechny do malého masníku, kde jich máme ještě 14 dalších, takže jich tam nějakých 16, 15, 16 sumců tam je. A jsou tam i jeseteři, a to je spíš jako paradoxy, jsou tam sumce, je to pro děti rybníček. Takže jako už tady chytili malé děti, tady už chytili už sumce, takže byli nadšený hrozně. Takže ty se okamžitě chtějí vracet a chtějí prostě to tam zkoušet, takže takový ryby obsazení máme. Samozřejmě my jsme tady chtěli mít velké ryby, aby ty rybáři měli radost z toho, co chytnou. Takže kapitální úlovek, jako co tady je, teda, nebo respektive ryba velká, která tady je, tak je jeseter, který má 180 cm a dneska už nějakých 40 kg. A říkali jsme všem rybářům, že kdo ho první chytne, takže po něm ho pojmenujeme. Takže to byl tady byl nějaký kluk na lovném místě číslo 11, ho chytil a jmenoval se Franta a kluci ho přezdívali Ferenc, takže jsme vlastně tu přezdívku Ferenc jsme dali tomu jeseterovi, takže dneska tady, když někdo chytne Ference, tak je to veliký úspěch. No, tak samozřejmě jsme velice nároční, proto máme jako jsme rádi, že všichni rybáři si přečtou jako náš řád, aby věděli, jak to tady funguje. Takže my chceme, aby dodržovali ty pravidla, protože jsou tady ty kapitální opravdu kousky, kdy jsou tady prostě až 24 kg kapři. To znamená, že se k tím musí chovat hrozně šetrně, takže potřebujeme, aby tady prostě měli velký podráky, velký podložky vaničkový, aby měli dezinfekce, aby měli prostě všechno prostě proto, aby se té rybě co nejméně ublížilo. Takže na to hrozně dbáme, potřebujeme, aby rozplavali jesetery, když ho chytne, to znamená, že se musí takzvaně vyprat, protože ten jeseter, když ho chytnete toho jesetera, tak on vydá do toho souboje vydá obrovskou sílu a kdybyste ho hned pustili do vody bez rozplavání, tak by se stalo, že zahyne. To znamená, že ho musíte chytit prostě před ocasem a my tomu říkáme takzvaně vyprat, že si musíte tahat dopředu, dozadu, aby se mu prostě okysličili jábra, všechno a byl v pořádku.